face. A change has clearly taken place. Looking for the summer. No co je? Ty jsi jak to míťák, jo? Je tam tady. Nemáš druhou karabinu? Přiknu to k sobě. No, tam tě piš co? Musíš mít obě dvě. Jo. No to snad víš, ne? Jo. No. No jo, to víš, to půjdeš, hele, ty jsi jak ten výťák, ale podívej, tyjo. Ty, wow. To samý, hele. Tak když tady není, tak ho musí někdo nahradit. Jo. Tak jdeme na to? Jdeme. Konečně se zadecháme. Trošku. Tam tady pečuje. Jo. Nepřejou nám. Máme to dost. Tak co, dobrý, já jo? Dobrý? We were looking for the summer. Still I stand this very day with a burning wish to fly away. I'm still looking for the summer. To tak zasraně mokrý. A ještě to jde, není to tak hrozný. No, to pomalu. Hlavně se správně zajišťuj, jo? Abys tam měla obě dvě ty karabiny. Tak. Kurňa, tyjo, tohle. Tak, já mám taky krasavice. Jaký krasavice. No, za chvíli bude, neboj. Lezu. Skurvená rukavice takhle straně klouže. Tak se sundej. Špica. Ty minule, jak to šli tady bez jištění, tak kdyby jeli dolů, ty vole, tak... No, to máš takových 80 metrů, no, to odhadu. No,
ve půl 10. No, to bomba, no. Tak pěkný. Tak prosím tě, Barták, nepřijď kubičku od foťáku, jo? No, tak pomaličku můžeš, jo? Pořádně, aby si byla zajištěná a drž se pořádně lana, jo? A dávej bacha, kam šlapeš. To jsou cvoci, to ne, to je šílený, bez zjištění ani náhodou. A goři. Jo, já už taky párkrát, už to pohodám. Ty vole. Dal si opřu se hrát do vody. To je sešup, ty vole. Chápeš to tohle i bez jištění. Jsou sebevrazí. Sebevrazí, jo? Tady stačí, když jeden kolík rupne. Jo, ale jo. A vytíš. No, přesně tak. Vidíte, tady máš pár jich je ohnutých tady. No neboj se, tam nad tím ledovcem, tam je to ještě libovější. Jo. A vy taky napůjde to. Něco, Tam je to ještě o něco horší. něco libovějšího ještě, no. No, to je taková specialitka, ano, přesně. Ale tady skoro leží. Ještě jeden nejištěný úsek. A já jdu dolů. Spadek vaštovaně na mě. No, taky moc. Oj, no, Ledovec před náma a cukšpice jde vidět už, no. Je tady ta svině, co si měl loni vychutnala. Fuj. Tak čo? Jdeme. Nemám už sílu. No tak únavnej úsek mě zabíjí. Půjď do kolečka. Furt víc. Tak to je fakt těžší, než ta sešup. No je těžší, no. A to počkej, až tamhle se dostaneme na tu skálu, hele. Za tím ledovcem. No, Šílený. ale na tu stěnu, no, tyjo, to normálně, si normálně ve vzduchu, tyjo, to je bomba, no. Tohle už je něco pro horolezce, ty vole. Tak jdem. Ty si ležíš tady. Fajn, sluníčko, odpočívám. Se opaluješ na horském sluníčku? Co víš? Ještě už tak pálí. No už se mi začínáme motat hlava z toho vzduchu, ty vole. To je strašně řídkej, ty vole, ale docela brzo. A tady jsme pod ledovcem. No, jsem začala motat hlava až nahoru. Bude to horší. Bude, no. Respekt z toho ledovce. All the dreams we held so close seem to all go up in smoke. Let me whisper in your ear, Angie, Angie. No, dostáváme se k ledovci. Co? Zase nasáč.
Jo. Unavení lidi se nenatáčí. No, unavený jsem i já. Že jsme to měli zdokumentovaný. No, nebo tohle si poupala toho do smrti, to napřed. To je šílený. To je fakt něco takového nemáme na cestě. No, ale jsou. Jsou tam průrvy. No, Tam jsme pěkně v pytli, jo. uvidíme, oni možná budou zaházení. To se modlím. Zase. Zase. Tak mi zase sprdni, že nemáme mačky. Dobře. Opakuji to, co minulý rok. Opět jsme nekoupili mačky. Opět jdeme jako lůzři jediný. Opět to zase neuvěřitelně klouze. No, ale viděl jsem v normě, má jednou za rok. Mačky? No, oni jsou jako mačky, ale to by taky stačilo, levnější. Jo. To si zase určitě koupím. Něco potřeba. Nasadíte na boty. Aha. Teď spocíš, to je chůry mi chceš říct, to. To je šílený. Ano, odtud, fajno. Hele, příště, bez maček, nikam nejdu. No dneska to je fakt jenom mačky, no. Ne, dneska je to fakt bohu. A běž. Ne, tady mi to podjede. Tady mi to podjede, ve. Musíš v těch stopách jít. Můj se nepůjdu. Vole, můj život je mi drahocenný. Když to nejde jinak, tak si dám svůj. Tak tomu se říká. A oni se nám smějou, víš co? Běž. Oh shit. Tohle bude maso. No, co jak myslím, tohle ty nejde. Tohle by hodně bolelo. Vždycky si tady tu pořádně tam zaboř, aby si se o něj opřela. Já si jít spíš vy, co pak? No, já vím. Aha, tady je průrva, jako... Já vidím, tam je průrva, ale... Tohle bez na... Mami, si tohle video někdy uvidíš. Nenatáčel si to, jak se jsme krásně došli. Myslím, že ne. Od tohle, Tam pokrýv moty, strašně to klouže. to nás prdne máma. Vole. Já si dokážu představit, kdybych si jela fakt dolů. Já budu bych panáč mikrofonu. Klepou se ti šlejvky? Ne? Už do začátku, jak jsem tam ležela. Musíme ale jít, tati. Proč? Jak je pustíš? Já neuchu. No, dobrý, no, tak. Nebo si vedle si udělej takovou stopu. Ne. Ne? Ne. Ne. Nikdy. Nikdy žádný vedlejší stop. Že ty si rád tady všechny plánoval dneska zabít, viď? Já? No svejte to na mě. Jdem.
Čeká nás ta stěna, ty bláho. Ale upřímně, já mám ještě sil dost. Jo? No, to je dobře. Zatím jo. Čekala jsem, že to bude horší teda. Za to já už moc síly nemám. Jo, tak tady to bude drsný, ale jako. No, se musí vyškrabat, no. Tady byl řebřík, ne? Nebyl? A teď je tady jenom místní. Je dole, jo? Aha, Kde? jo, tak tam jsme šli minule. Jo, vím, že tady je průroj, No, co? jo. Tyba, a nechceš si to takhle slézt a vylézt nahoru. Ne, Podívej se na to. Fakt nechceš? ne. Hlavně se tam zajistí. To bude první, co udělám. Dobrý, stojím. Tak, Stojím. karabinu a už se zajišťuj. Do kterého? Do toho posledního. To je jedno, nějaký lano. Jo, jsem tam. Máš? Jo. Seš tam, jo. Očisti si boty od sněhu. Tady je to fakt nechutně vohu. Fakt dost nechutně vohu. No, ty to máš tady, jo, nahoře. Jo. Tam si nevím, od čeho jsou totiž, tady jsou normálně ty... Jo, oni tady končí totiž ty ty. Stojím. Paužím si Máme to dole? Dobrý, ale můžeš. Čeho se chytit? No, to si se měla už hned přepnout tady. Už tady to tak trošku jinak, víš. Kloužu. Drží mě to. No, můžeš. Tak. Okay. Ty natáčíš? Jo, Vážně? natáčím. Jak máš to dělat? Vole, že já jsem si o ten film říkal. Já jsem tak happy, že jsem na skále. Já už žádný rozstraný ledovec nechci. Nelíbil se ti ledovec? Líbil se mi ani trochu. Asi ani nebudu strašný vzpomínky. No. No malé, zahatni se. Ten silnej. Ten poslední, jo? Ten No, poslední. to silný lano, no. Obouma. Obouma. To je zatracený tohleto. Nebyl čas, že...
Víš, jsi o tom básně na celý rok, prosím tě. A taky budu básnit další. Ale mám jednu podmínku. Je mi to jasné jako podmínku. Je mi to jasné jako podmínku. To doufám. Zlatý skály, vole, žádný ledůbek. Smysl na ledůbek. Vidím. Mám se skvěle. Je to skaly? Určitě mě. Dejte krásně si. Dobře? Myslíš, že když jim zamávám, že mi to mávají? Radši koukej, kam šlapeš. Tak co, Romane? To tady je to pakárna. To je co? Tady je to na hovno. To je trošku jiný než předloni. Tyjo, podívej, já jdu tu průrvu tamhle. Kterou? Ty krávo. Já natočím video, můžu? Mám čas? No a tady se ti to nespadne. Já to natáčím. Dobrý, pojď. No, tady mi nic nepadá. Jo. Počkej, mám tam místo někde? Jo, pojď. Já budu muset nějak skoupit, že tady já se s ní nedostanu. Co sklopit? Tu holku. To se natáčíš. Jo, Vážně. dolů si běž. Tak, no. Tady šček nějak nakažíme. No, myslím, že tady je to víc vohubu, jak v Tatrách. To. No tak, je to přece jenom to. Co je to průměr? Nejvíc houbu to bylo dneska to bylo. No, to jsem říkal taky, no. Pro mě hlavně. Koukal jsi na tu průrvu? Tady za Tamhle tebou, co? tamhle. Ne, Tamhle. Počkej, já uvidím od vás. No, Jo, teď jo. tak běž, Pro ale. mě to dneska bylo vohubu až. Mačky, na co? Na co? Teď jsme srpla a dneska oni vydáme všechno, že jo? To se ještě smáli dole. No, ještě no. Už mě, co? Pohodička, už co? No, příště mačky, no. A konečně došlo na máslo. A doba už je pryč. Ty vole, neslapejte tady na to, jo, pro boha. Ani za hůň. A jinak co říkáš náročnosti feratů? Dobrý, co? Bčko? Tady to je Cčko, mám za to. Tohle je Cčko, Jo. jo. Jakože to Bčko teda. No, když ono, je to fakt dost náročný. Tady ten úsek je zrovna Cčkový. Aha, tohle je luxus. Přepněš se až za tu skobu. Co se říká luxusní? To je ten úsek, co si tenkrát se snažil natočit, viď? No, Teď by do ní natočit. jdeme jedlej, jo. Není pro lidi, co závratíš. No, to ne. Vysoce nedoporučuji. Takový provaz tady, ty vole.
tohle se říká, když nechceš spadnout. Tak čekaj. Tak šup. Zatracený. Odře mi koleno, ty. Se mi zatmělo. Se tě zapnělo? Je nádherně a já si to fakt užívám. To je fakt poprvé, co... Asi jo, to chceš pít. To je asi poprvé za ty 2 roky, co jsme tady. Každý jsem v této části byla úplně vyflusaná. A teď je mi fajn. Koza. A já mám fakt dobře, mám ještě sílu. Vidíte lidi tam na ledovci. No, nechtěla bych tam být na jejich místě. Takhle jsme minule koukali, vlastně Martin tak našel. Jo, takhle šel Martin. Někde tady, No, my jsme stáli přesně tady a on byl tamhle. tam někde, jak jsou ty dva, no. A to jsem jako říkám, aha, tak to je slušně daleko. Tam vrtl někde od tebe. Jo, tak. Pokračujeme. Napito Napito. a můžeme jít dál. No, tady to je jedlý, koukám tyhle. Aha. Co? Zajímavé. No, se podívej. To je zajímavý, no. Tak to se na té zjelají Boučková. Tak koukej. Tohle chci mít natočený, jo? Natáčíš by se, že jo? Jo, jo. Jak? Ty vole. Okay. No, co? Tak koukáš, co? Ty vole. To bude to spaní v autě. To mi prospělo. No, přelízáme na druhou stranu té skály. Jo. A on tady teď bude vidět. Je vrchol. To by mě zajímalo, jak to koukne. Chuťárna, co? Co si na nás nevymyslí? No, tady ten úsek je bombový. Tam se dělají mrky. Pojď, přichytni se. On tady zachrčili. Máka Alexandra Madler. Ty vole, to byla mladá, hej. 74, ta 91 se narodila, 94 zemřela, no. Byla mladá, no. No, tady je asi chytovodní počasí. No, vidím kříž.
Co, dobrý? No, bomba. Rádička, ne? Dobře. Je to na té straně toho vyferatu není. No, Tady se člověk vyzlupne. to je ono. Tam bylo jenom pár a jenom takový. Stáhnu tlak pavoukama. No. Kvůli tomu jsem říkal, že tady ten úvazek, jo, je lepší, když ho máš kompletně. Jedeš? Zase pití. No. Já se zeptám. No tak to si asi nesedne. No. Já počítám, že jo. Tam jsou ještě na ledovce. Jsi říkal žádný pití? Tyhle nechtěla bych být na tom ledovce. Ten byl jedlej, co? Pojď ty průrvy, no. To je hrozný za pár let. To jo, no. Podle mě nebude moc vést cestopiny. Přes ten ledovec nebude moc vést. Není něco, víš. Já si taky myslím. Máme čas, je za náma někdo, ne? Jo, ne. Leze, jo? Jdeš pomaličku. Are swaying from an old clothesline, like a roll of cash goes in grass. It's never much but No teda, co? welcome Ne, nechoď mi tam. Je to tady sešup, ty. Tyjo, tak to zítra, jestli půjdu do práce, tyjo, tak to budu, tyjo, hotovej. To se mnou židli, to mě nezvedne. Tyjo. Když jsem šéf, nic po mě nechci. Tyjo. No, zítra bych si dal 20, tyjo. Nejradšího. Fuj. To taky se nevím, tak se zbojím. To se rozumí. No, to vás asi nezbudím. Tak, vrchol známa. Jsme vyspátý. Svatý. Ještě pár metrů. To je co? Parádička, no. Kvůli tomu máš helmu. Cože? Kvůli tomu máš helmu, kvůli těm šutrům. Myslím, že teďka po tom, co jsem slyšela, no asi ani hlava nekomí. No, se nemyslím, ono něco vydrží. No, minule tady bylo víc sněhu, co? Poslední krok do cíle.
Tak, řekneme Martinovi, ať se podívá na webkameru, že nás tam najde. Kolik je? Kolik je? Za 10-3. 10-3, no. Tak to nás Tak tady si to najde. zapamatuj. Tak se podívejte všichni hezky do webky. Já ji nevidím teda. Bude tady někde, tady vepředu musí být někde. Já už ji vidím. So, Linus, wenn du es mal eins mit mir machst, Já jdu za tebe. Ale za mě. das Kreuz und das Gold. Jsme tady. Danke. Chápeš? Ja,他也许是要固定绳，他多可以，这样子，一个都是不是。No se drž pořádně, no. Aber hier ist das Gute, hier fahren wir durch das Meer. Ja, da kann man auch Máme to za sebou. Ja. Toho videa jsme moc neměli na té špice. Tady?